Brzy ráno 18. června 1942 bylo uzavřeno okolí Reslovy ulice stovkami příslušníků gestapa a SS. Po vstupu do kostela svatého Cyrila a Metoděje byli útočníci zasypáni palbou obránců z kůru. Po boji, který trval desítky minut, se pozornost obléhatelů soustředila na kryptu. Nejprve tam házeli slzotvorné a ruční granáty okénkem z ulice a za pomoci českých hasičů se pokoušeli obránce vyplavit. Z kostela se počase podařilo prorazit i druhý otvor do krypty. Vzhledem k zoufalé situaci spáchali sebevraždu zbylí čtyři muži. Nejstarším ze sedmi československých parašutistů, kteří toho dne zemřeli, byl 30letý Josef Gabčík. Narodil se 8. dubna 1912 v obci Polusie u Žiliny. Po vychození obecné a měšťanské školy v Rájeckých Teplicích odešel do Čech, kde se v letech 1927 až 1932 vyučil kovářem a zámečníkem a absolvoval dva roky pokračovací školy. Vojenskou prezenční službu nastoupil v roce 1932 v Košicích. Po skončení v roce 1934 se stal déle sloužícím poddůstojníkem až do roku 1937. Poté pracoval jako civilní zaměstnanec vojenské továrny VT4 na výrobu bojových plynů v Žilině a po úrazu byl přeložen do skladu v Trenčíně. V červnu 1939 odešel do Polska a vstoupil do československé vojenské skupiny. Tam se také setkal s pozdějším nerozlučným kamarádem, Janem Kubišem. Následovala cesta do Francie, severní Afriky a po vypuknutí války zpět do Francie. Během bojů v červnu 1940 se vyznamenal a po pádu Francie odplul do Velké Británie. Absolvoval rotmistrovský kurz a československými zpravodajci byl vybrán pro speciální úkoly na území okupované vlasti. Josef Gabčík byl účastníkem prvního sabotážního kurzu ve Skotsku, po němž pak následoval parašutistický kurz Ringway. Prvním impulzem k operaci Anthropoid byl nástup Reinharda Heydricha do funkce zastupujícího říšského protektora na území protektorátu Čechy a Morava na konci září 1941. Okamžitě nechal popravit elitu předválečné armády, představitele odbojové organizace Obrana národa. Českoslovenští zpravodajci proto připravili plán odvety. Cílem útoku se měl stát Heydrich nebo K.H. Frank. Původně byl pro operaci vybrán Josef Gabčík s Karlem Svobodou. Ten se však při zdokonalovacím výcviku zranil a byl nahrazen Janem Kubišem. Samotný útok měl být proveden symbolicky již 28. října 1941. Nicméně kvůli průtahům byla skupina vysazena až na konci prosince. Výsledek byl oproti původnímu plánu proveden nedaleko Prahy, odkud se skupina musela dostat do Plzně na záchytné adresy. Zakrátko se parašutistům podařilo navázat spolupráci se sokolským odbojem a získali tak spolehlivou síť pomocníků a důležitých kontaktů. Vrchol operace přišel 27. května 1942, kdy oba parašutisté v Libni zaútočili na projíždějícího Heydricha a způsobili mu smrtelné zranění, jemuž podlehl 4. června. Parašutisté se poté ukryli v chrámu svatého Cyrila a Metoděje v Praze, kde 18. června padli v boji s nepřátelskou přesilou.